Sobotěnka jde. Jde. Přišla. To je stejně, víte, jak on to dovede hezky podat. Jak říkal, zdravý, urostlý, uděný... oblečený, jako že jsem celý. No. A o tom účesu, jak to říkal, to se mi líbilo taky, no. O tom účesu. Ne, já si myslím opravdu, Luďku, že v učňovském středisku hygie se dneska překonali. Že jo? No. Já myslím, že bych tě tam měl taky někdy vzít. Bys to potřeboval. Myslíš, že by mě vylepšili? No, ještě? Určitě. No, tak jo. Akorát bys musel si vzít jinou hlavu, víš? No, já jsem právě myslel, že na hlavy jsou tam dost nenároční. No, tak... No. Ne, víš co, Luďku, se mě na tobě nejvíc líbí? To jméno. To jméno, Sobota, myslíš? Ne, to krásné, mnohoslibné, libozvučné, Luděk, jak to zní? Luděk. No jo, to je krásné. Víš, že máš pravdu. No. A že kdybych sám takový jméno neměl, že bych tě obejval i snad záviděl. Já se ti nedivím, já bych chtěl taky záviděl. Ovšem, u tebe zase to příjmení, že ano? Tak... Proč? Co máš proti staročeskýmu Sobota? No nic, ale ten rod. Uvědom si, chlap jako hora, teď ty jsi ta Sobota. Jsi ta? Projevuje se ti to nějak? Ne, ale to je zajímavý, že mě to říká vlastně, teď si uvědomuju, ta nekuda. To je pravda, ono. Ono je to vlastně asi ta rovnováha řízená přírodou, že jo? Co přidá na jménu, to ubere na příjmení. Ano, a co ubere na příjmení, to přidá na jméno. Ano, naopak, no. Ano. Luďku, já o tobě, já jsem tě teď ale přistih. Já jsem tě teď přistihl, protože, ne, u toho ne, jako obvykle, tohle ne. Já jsem tě přistihl u toho, že když ty takhle filozofuješ, teď co si málem provedl, tak ty vlastně vůbec nemluvíš, ty jsi to nějaký na tebe národ zvyklý. Ty jsi nás zklamal, ty mluvíš normálně. Všim jsi si? No jo. No jo, no. To je pravda, ale vážení přátelé, totiž ono je to tím, že já když takhle někdy ze sebe dělám takovýho nějakýho jako toho. To, když jako tohle, ty, no. A tak a potom vypadám jako nějaký takový teda, promiňte, že užívám tak silných výrazů, ale... To nic, silnej chlap, silnej výraz, střihni si ještě nějaký. Můžu? No já myslím, že jo. Tak já si nějaký šoupnu. Třeba, co bys si dal, já mám dost bohatý... Já vím. Jo, už vím. K čertu. Dej si ještě jeden, Luďku, podívej se, jak to zabírá, dej si. Ještě si dám jeden. No. Ten je od H, ale... Ne, to neříkej. Ten neříkej, proč? No tak... tím je náš život doslova protkán, já bych... Ne, to já si to umožním sám sobě. Tak dobře. Hrome. Ale to bylo hezky, to jsem neznal. Jo. To jsem neznal, no a já myslím... Nebo ještě vodku mám. To už vůbec ne. Ne, tak vodks. Silnej výraz vodks? Vodks ještě mám. To si řekni, to klidně. Jo? K sakru. Krásný, ale já myslím, že na to, že to je pro televizi, jsme si už zasprostěčili až moc, no, vy? No tak já bych ještě dal, no ale... Já o tobě, Luďku, vím, že hodně cestuješ, na rozdíl od mnohých nás jiných si i pamatuješ letos, co jsi procestoval, že ti to cestování hodně dalo. Ano, hodně mi to dalo a já sám jsem do toho hodně dal. Ano. No, tak já jsem tě chtěl poprosit, jestli by si tady něco nemohl povědět o svém cestování. Já bych zatím odešel. Ano. Ano. To je pravda. Já už jdu. Tak jdi. Ano. Ano, ty jdeš. Já jdu. No, to je pravda, on jde. No, tak vážní přátelé, je to taky pravda, já už jsem toho projel hodně v životě. Byl jsem ku příkladu, to by asi málo kdo věřil, ani mě se tomu nesvěří, byl jsem také na polárním kruhu. Polární kruh, to je takový veliký kruh, jo, přímo polární, tam je půl roku noc a půl roku den, tam má každý na všecko dost času. Tam jsou takový inteligentní zvířata, jmenují se tučňáci. To je takový inteligentní zvířata, tenhle ten čutňák, když k němu přijdete, jo, a načutnete,
uděláte mu před obliče, tedy jak má zobonos, teda ksichtoklap, když mu před ním uděláte takhle, jo, tak on se lekne a uteče. Jak už ví, co má dělat. Potvora mizerná, prudce inteligentní. No ale eskimáci, ty jsou tam taky, ty zas mají moc hezký zvyky, třeba když vy tam přijdete jako host do toho nebo tu kůži, jak mají, když se dostanete pod kůži konečně, tak oni vám ze slušnosti nabídnou svoji vlastní ženu. Místo židle asi. Nebo nemají sušenky po ruce, tak nechají kousnout do manželky. To je, myslím, velice pěkný zvyk, kvůli tomu tam pojedu zase. Ale zase bez Šimka. Ale i jinde mají hezký zvyky, třeba na Sicílii mají zvyk, ten se nazývá krevní msta. To spočívá v tom, že když jdete k doktorovi, jo, a on vám veme krev, tak vy se mu za to pomstíte. Blízko Sicílie, vážní přátelé, zjevuje se nám ostrov Kréta. Tam jsou takové staré stavby, starobylé, že? Takzvané kreténské stavby. Tyhle ty stavby jsou významné právě tím, že to stavěli skuteční kreténi. No a tam taky v poslední době bojují proti negramotným. Mají velmi pěkné výsledky, už jich hodně potloukli. Teďka už každý tam musí mít gramo. Tam se lidé živí průmyslem, zemědělstvím, někteří blázni dokonce i jídlem. V létě tam pěstují boby, v zimě na nich jezdějí. Tam je veselo. Taky jsem byl v Sudánu, v Lichánu jsem nebyl. To jsem nenašel. Jednou jsem, vážení přátelé, prolez Maltou. Ale to jsem byl zafláchaný a takovej zatvrdlej, víte? A natvrdlej. Ale teďka už jsem zase na měkoho, protože jsem zase mezi vámi. To jste to dopracovali. Taky jsem byl v Austrálii. Tam se nám, vážení přátelé, v poslední době rozmnožili lidojedi. Co budeme dělat? Asi nic. No, podívejte se, vážení lidojedi. Vážení přátelé, co je to za lidi, tyhle ty lidojedi? No, oni jsou to lidi jako vy, tedy jako my. Oni jedí maso, že jo? Oni jedí vepřový, hovězí, tlustý, libový a nejradši mají lidový. Potom by se mohli utlouct. Taky se utlučou někdy. Já jsem s nima taky stoloval. No, spíš tak zpovzdálí, bač přeci jenom oni strašně mlaskají. To mě bylo žinadní. Ale oni nás, jak my tady žijeme všichni krásně pohromadě, tak oni nás mají strašně rádi. Přátelé zlatí, drazí. Vy mi to možná ani nebudete věřit. Ze srdce přímo rovnou do obličeje. Ale já jsem z toho byl úplně dojemnej. Já jsem ještě vykládal o vás a o bohnicích, no jo. Ty z toho byli úplně na větvi. Já je musel sundávat dolů. Oni říkali, že vás prý mají vůbec nejradši. Moc vás pozdravujou a moc se na vás těšej. Děkuji Luďkovi.